vypínám v Rakousku před tréninkem. Jedna zdravá Majka. Energie na celý den. Take a glass. Don't be scared. I'm right here. Even though you don't know. Trust me, boy. You wanna be my boy. Take energy, power and again. Na to, že má voda 16 stupňů, tak zatím jsem se nedal pořádnou ránu, ale jsme tím na druhém skoku, jdeme na třetí. Už by sem jede. Rameno z prvního tréninku. Z rána. Je to aspoň jeden skok závodní, co jsem vypiloval dneska, teda nevypiloval, ale aspoň jsem ho dal. Ale nepřál bych to nikomu zažít, kdo bude stát nahoře. Tak se vám honí hlavou tolik věcí, že si to rozmýšlíte a možná už neskočíte, ale jsem rád, že jsem vzal koule a skočil jsem to. Uá! Uá!